Většina z vás ještě stále spí. Avšak v kuchyni Univerzity Tomáše Bati se už dávno svítí. Pojďte vstříc svým chuťovým buňkám. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Knedlíky se zelím, kyselým. To koukáte, co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Knedlíky se zelím, kyselým. Pak jsem jet u stolu, kdo ví, co v rosolu. To koukáte, co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes. Od kolika do kolika vlastně se tady vaří? Zhruba pracovní doba je od 17:30 do 16:00 odpoledne. Kolik je tedy zaměstnanců a vlastně studentů zaměstnaných? Na celé menze je přibližně 30 zaměstnanců. A kolik porcí se u vás tak denně uvaří? Zhruba 2000 porcí jídla se uvaří. Z toho rozvážíme jídla i na tu 13 a na jižní svahy a taky zásobujeme buset. A co nejraději vaříte? Tak nejraději vaříme svíčkovou, česká klasika, takže českou kuchyni. Nejdůležitější je ten tým, který tady je, který pracuje jako hodinový strojek. A pokud z toho strojku vyndáte jedno kolečko, tak se to zasekne a dojde ke kolapsu. Televizi Neon, Mirka Hromadová.